Většina z nás věří, že náhody šťastné či nešťastné v našich životech hrají významnou roli. Avšak, jak výklady Edgara Caseyho uvádějí, náhody neexistují. Kybalion, hermetická nauka starobilého Egypta a Řecka, ve svých sedmi základních principech pravdy zahrnuje i tuto větu týkající se náhody. Každá příčina má následek. Každý následek má svoji příčinu. Ke všemu dochází podle zákona. Náhoda je pouze označení pro zákon, jehož si nejsme vědomi. Můžeme se zeptat, a co nehoda, kterou jsem měl minulý rok, anebo a co moje katastrofální dětství? Věříme tomu, že nepříjemné události jsou nepochybně následkem náhody či něčí chyby. Kdyby k událostem docházelo náhodou a bez důvodu, nemohli bychom být odpovědní za své životy. Takový stav by nebyl v souladu s povahou vesmíru. Caseyho výklady říkají, že vesmír je laskavý, neupřednostňuje žádného člověka, všechny má rád stejně. Každému prostřednictvím univerzálních zákonů, jež jsou nestrané, nabízí stejnou příležitost. Jeden ze zákonů, jenž zabezpečuje lásku a spravedlnost pro každého, je zákon, že k ničemu nedochází náhodou. Za této situace se život stává báječnou školou, v níž učíme sami sebe. Vytváříme situace, jež jsou optimální pro náš další růst. Když tomuto konceptu porozumíme, pak si uvědomíme, že potíže se v našem životě neobjevují náhodou, jsou následkem čehosi. Svědčí o milujícím duchu, jenž každému z nás dává stejné příležitosti k duchovnímu a duševnímu růstu. Naše zkušenosti na této zemi jsou následkem způsobů, jimiž aplikujeme univerzální zákony. Ty závisejí na našich ideálech a cílech. Můžete namítnout, avšak existují rovněž náhody. Seznámil jsem se se svojí snoubenkou na večírku, byla to náhoda, že jsme tam zrovna oba byli. Rozhodně to nebylo naplánováno. Výklady Edgara Caseyho hovoří o tom, že tomu tak není. Žádné lidské vztahy, ať již v rámci rodiny či zaměstnání, nevznikají náhodou. Vše závisí na vašem využití či zneužití univerzálních zákonů. Vy a vaše snoubenka jste se setkali nikoli náhodou, nýbrž proto, že vaše aury měly podobné vibrace. Vesmír se postaral, abyste se potkali. Univerzální zákony přitažlivosti a odporu poskytují prostředky, s jejichž pomocí je navázáno spojení. Řešení detailů je většinou považováno za úkol naší mysli. Zpravidla je to pokus, jak z dané situace najít nejlepší východisko, optimální řešení. Avšak naše vědomá mysl neobsahuje všechna fakta. Ta zná pouze naše podvědomí, jež je v těsnějším spojení s vesmírem. Když se naučíme na tento zdroj vesmírné inteligence spoléhat, pak události budou do sebe krásně zapadat. Každý z nás měl někdy potřebu navštívit nějaké místo, protože to pokládal za správné. Co se zdálo jako náhodné setkání si s jistým člověkem, se nakonec ukázalo jako velmi hodnotný kontakt. Když se podíváme nazpět, je nám jasné, že toto setkání jsme si nemohli naplánovat, neboť dotyčného člověka jsme předtím ani neznali. Kreativní síly jsou vždy připraveny nám v dosažení našich cílů pomáhat. Čím více jsme si této skutečnosti vědomi, tím větší pomoc od nich můžeme očekávat. Vesmír či vesmírná inteligence nám pomáhá a univerzální zákony definují principy, jakým způsobem. Využívání naší intuice, našeho vnitřního rádce, je důležité při spolupráci s kreativními silami. Když ji potlačujeme či ji ignorujeme, pak se v našem životě mohou vyskytnout některé problémy, neboť spoléháme výhradně na naší vědomou mysl, jež nedisponuje všemi potřebnými informacemi. Náš vnitřní rádce je k dispozici zde a nyní. Uvědomte si to. Začněte mu naslouchat a vaše cesta vpřed bude daleko pohodlnější a radostnější. Možná, že se domníváte, že takového rádce nemáte, nebo cítíte, že je nutný speciální výcvik, či je nezbytné, abychom se chovali mimořádně příkladně, abychom k němu měli přístup. Tak tomu není. Vesmír poskytuje rady každému. Je pouze důležité, abyste byli citliví vůči vašim vnitřním pocitům. Nabízím jednoduchý příklad z mých vlastních zkušeností, jak s vnitřním rádcem navázat kontakt. Když z domova odcházím do obchodu či na výlet, na chvíli se zastavím a zeptám se sám sebe. Mám vše, co potřebuji? Pokud jsem něco zapomněl, pak cítím, že co si není v pořádku. Pokud mám vše, cítím svobodu a uvolněnost. Tyto pocity jsou nevýrazné, ale jsou. Jestliže jim budete důvěřovat, pak vám usnadní život. A jak je to s nehodami? Nepochybně jde o záležitost náhody. Nejsou naplánovány. Přicházejí neočekávaně. Mnoho lidí často přijde náhle o život. Například při leteckém neštěstí. Tyto oběti si takovou nehodu rozhodně nenaplánovaly. Casey o jedné z nich tvrdí. K ničemu nedochází náhodou, vždy existují příčiny a následky. Občas dojde k tomu, co nazýváme náhodami, avšak i zde byly příčiny a následky. Výklad 2927, pomlčka 1. K snadnějšímu pochopení tohoto principu přispěje následující příhoda z Caseyho života. Patrně si vzpomenete na to, že jsem se dříve zmínil o jeho schopnosti vidět aury. Ve své knížce Aury napsal, že aura umírajících lidí postupně slábne, až nakonec úplně zmizí. Vypráví o jednom ze svých zážitků, jenž ilustruje, jak zákon příčiny a následku funguje Dokonce i v případě nehod, a že smrt nepřichází náhodně. Toto je jeho příběh. Jednoho dne jsem vešel do obchodního domu, abych si tam co si koupil. Byl jsem v šestém patře a přivolal jsem výtah. Když přijel, vykročil jsem vpřed, abych do něj nastoupil. Kabina byla téměř obsazena, avšak najednou jsem ustoupil zpět. Přestože byl vnitřek kabiny dobře osvětlen, připadal mi tmavý. Co si nebylo v pořádku? Předtím, než jsem byl schopen celou situaci vyhodnotit, řekl jsem operátorce, jeďte. Zůstal jsem stát na místě. Potom jsem si najednou uvědomil, co se mi na celé záležitosti nelíbilo. Lidé v kabině výtahu neměli aury. Lano výtahu prasklo, Kabina se zřítila dolů a celé její osazenstvo bylo usmrceno. Z této tragédie vyplývá důležitý fakt: aby se kabina výtahu zřítila, musela existovat nějaká příčina. V tomto případě patrně kdo si včas neskontroloval lano nebo mělo výrobní závadu. Nezávisle na konkrétní příčině byly podmínky připraveny. Ti, jejichž osudem bylo zemřít, se dostavili na místo činu přesně na čas. Ačkoliv nejednali vědomě, na schůzku se svojí smrtí přišli. Byli připraveni. Jejich aury byly již téměř neznatelné a nebo úplně zmizely. Ti, kteří nebyli připraveni zemřít, do kabiny nevstoupili. Jejich intuice či jejich vnitřní rádce je, jako v případě Caseyho, varoval. Zdálo by se, že šlo o nehodu, avšak ve skutečnosti k ničemu nedochází náhodou. Fungovaly zákony, byla příčina a následek. Vše proběhlo tak, jak mělo. I následující příklad svědčí o tom, že vše má svoje příčiny. Statistiky ukazují, že v letadlech, jež se zřítila, let zrušilo podstatně více lidí, než kolik činí průměr. Je zřejmé, že ti, jež ještě nejsou připraveni na smrt, jsou nějakým způsobem varováni a své plány změní. I ostatní události, během nichž o život přijde mnoho lidí, jako například války, zemětřesení, hladomor, mají své příčiny. Skutečnost, že postihnou velký počet osob, nemění nic na faktu, že tito lidé na základě svého dřívejšího chování, byli na dané místo přivedeni v daný okamžik. Navzdory našemu obvyklému názoru nejsou oběťmi ve smyslu, že se na daném místě ocitli čistě náhodou. Jak zákon říká, k ničemu nedochází náhodou. Dokonce i nehody mají smysl. Jeden člověk se Caseyho zeptal, proč měl nehodu a jaký byl její účel. Casey odpověděl, že jejím cílem bylo vytvořit podmínky, z nichž se daný jedinec mohl poučit. Z tohoto pohledu můžeme zákon náhody definovat i následovně. K ničemu nedochází náhodou. Vše, co se děje, má nějaký smysl. Je důležité, abyste si současně byli vědomi, že jste spolupracovníkem ve smíru, Stejně jako zahradník nesete svůj díl odpovědnosti za to, co se na zahradě vašeho života urodí. Jakmile vy sejete semena, musíte je zalévat a kultivovat. Jinými slovy, musíte dělat to, co víte, že byste dělat měli. Vesmír se pak postará o zbytek. tuto metodu jste v minulosti použili mnohokrát, patrně jste si toho však nebyli vědomi. To, co nyní existuje ve vašem životě, je výsledkem toho, jak jste tento způsob využívali v minulosti. Je to jeden z dalších darů vesmíru, jenž nám umožňuje utvářet náš vlastní život. Tento tvořivý proces je nestraný. Do našeho života jsme tak schopni vnést řád a pořádek, anebo zmatek. Je nutné, abychom si uvědomili, že naše myšlenky, cíle a touhy, jsou ovlivňovány našimi názory o nás a naším podvědomím. Často si svých názorů nejsme vědomi. Tato skutečnost vysvětluje, proč jsou výsledky mnohdy jiné, než jsme očekávali. Než začneme zákon příčiny využívat, měli bychom si udělat jasno v tom, čeho skutečně chceme dosáhnout, co je pro nás dobré a co špatné. Nevždy je náš úsudek správný. Jeden farmář měl velmi pěkného koně, avšak ten mu utekl. Farmářův soused za ním přišel, aby mu nad touto ztrátou vyjádřil lítost. Odpověď starého farmáře zněla. Kdo ví, co je špatné a co dobré? Příští den se jeho kuň vrátil a s ním i stá do divokých koní. Soused mu okamžitě přišel poblahopřát. Starý farmář opět pravil. Kdo ví, co je špatné a co dobré? Následující den, když se farmářův syn pokoušel osedlat jednoho z divokých koní, jím byl kopnut do nohy. Soused ho politoval. Farmář opět pouze konstatoval: "Kdo ví, co je špatné a co dobré?" Příští den na farmu přišli vojáci, aby odvedli všechny mladé muže na vojnu. Farmářova syna odvést nemohli, neboť měl zraněnou nohu. Soused opět přišel, aby mu vyjádřil radost nad tím, že jeho syn nebyl odveden, avšak starý farmář opět pouze řekl: Kdo ví, co je špatné a co dobré? V tomto jednoduchém příběhu je obsažena velká pravda. Skutečně nevíme, co je pro nás dobré a co zlé, tím méně, co je dobré a co zlé pro ostatní. To pro mnohé může být šokující překvapení. Tuto skutečnost rozhodně většina z nás nepřijímá snadno. Nikdo si nepřipouští rád, že neví, co je pro nás špatné a co dobré. Navzdory tomu to, o čem se domníváme, že je pro nás dobré, nám nakonec uškodí a to, o čem si myslíme, že je pro nás špatné, nám pomůže. Když se zamyslíme nad tím, co nám život přinesl dobrého a co špatného, Měli bychom v úsudku být velmi opatrní. Vzhledem k tomu, že univerzální zákony nám vracejí vše zpět, to, co nás potká, je pro nás vždy dobré, neboť to slouží našemu dalšímu růstu.